den. Na světě není příliš českých vysílání pro krajany, ale teď jsme v Austrálii a SBS je jedním z nich. SBS Special Broadcasting Service. SBS je organizace v mnohem podobná českému rozhlasu. Stejně jako Český rozhlas jsme vysílání veřejné služby. S tím rozdílem, že Český rozhlas je veřejnoprávní a SBS je státem a reklamou financované. Ale my na rozdíl od Českého rozhlasu máme také televizi. SBS má 74 jazykových programů a jedním z nich je i čeština. My se podíváme do studia. SBS Austrálie je vpravdě multikulturní moderní médium. Pracují tu nejen Australané, ale i Aboriginci a máme i českou redakci a dokonce zvukový operátor Martin. Ahoj, já jsem tu těž. Organizace SBS je známá také svým titulkovacím oddělením. Dělají se tu titulky k desítkám jazykových filmů. V tomto prostoru je SBS Czech, ale jak jsem říkal, vysíláme v 74 jazycích SBS Radio. Takže se můžeme podívat. Makedonská redakce, Italové, Žárka a Řekové. Nyní už směřujeme do studia, odkud vysílá SBS Czech. Vysíláme vždy ve čtvrtek od 5 do 6 ze studia 10. Is it busy today? At the moment, not particularly. To je náš zvukový operátor. Thank you. Jsme v podzemí v oblasti studií. Vysílání řeckého programu je právě on air, takže nebudeme rušit, jenom potichoučku nahlídneme. Jsme v režii SBS Studia 10, odsud se vysílá český program. Ale nejsme jenom na rádiových vlnách, jsme i na internetu. Podívejte se třeba na www.sbs.com.au/Czech. Jazyk jeho jazyka. Vyplývá to z průzkumu, do kterého se zapojilo 1207 studentů 8 lékařských fakult v České republice. Podle proděkana 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy Davida Markse jsou procenta studentů, kteří odcházejí do zahraničí v posledních letech zhruba stejná. Více k tomu řekl. Stabilně nám z ročníku tak těch 10 až 13% studentů v reálu, ne těch 23, kteří si to myslí, ale 10 až 13 v reálu odchází do Německa, nejzejména do Německa. Je 6 hodin a 1 minuta a my jsme těsně po programu SBS Czech. Vysílali jsme dnes ze Sydney, z Artamonu, se Šárkou Pechovou. Šárko, jaký byl program? Super, dneska jsme hráli moje dvě oblíbené kapely, takže výborný. To byla naše rubrika Battle Songů, ale jak už jsem říkal, podívejte se na sbs.com.au/Czech a tam si můžete naše vysílání poslechnout. A nebo nám dejte like na Facebooku.